udržitelný rozpočet městské části Praha 5 na příští roky. To byl jeden z cílů Jana Kavalírka, když se v lednu tohoto roku stal radním, který má na starosti finance. Už teď je jasné, že se mu povede ušetřit nemalé peníze v rozpočtu městské části. S tím, že jsme se zejména zaměřovali na věci, jako je provoz kanceláří, jako je analýza třeba dlouhodobých rámcových smluv, některé z nich budeme přesoutěžovat například na odboru informatiky, kde dojdeme taky k velké úspoře. Samozřejmě obnáší to teda i snížení počtu úředníků na městské části, ale dotkli jsme se i výdajů, které se týkají přímo politiků, konkrétně výdaje na sebeprezentaci, některé zbytné akce. Takto ušetřené prostředky městská část vynaloží do investic. Ty budou potřeba například ve školství, bydlení pro seniory, ale i rozvoji infrastruktury nebo zeleně. Nebude se ale jen škrtat. Jan Kavalírek se chce soustředit i na příjmovou stránku rozpočtu. Navrhnul jsem opatření, jak lépe pracovat s volnými finančními zdroji, které městská část má. A konkrétně se to týká toho, že zakládáme některé spořící účty, kde dosáhneme vlastně většího zhodnocení. A současně za některé prostředky nakupujeme české státní dluhopisy například, takže jedná se skutečně o velmi, velmi bezpečné uložení našich prostředků. A tohleto opatření konkrétně by mělo přinést do rozpočtu dalších 6 milionů korun. Což je pro nás poměrně významná částka. Volné finanční zdroje jsou ve výši 1 miliardy a 800 milionů korun. Jsou to prostředky, které městská část získala z privatizace vlastně bytového fondu v minulých letech. Těmito investicemi tak městská část chce zabránit znehodnocování peněz inflací. Lukáš Kubát, Televize Praha.